Dneska hrajeme na terase v Doksech na Bílém kameni. My sem jezdíme moc rádi a jezdíme sem pokud možno, když to vyjde během léta každý víkend. Je to taky z toho důvodu, že nebydlíme daleko, máme to z Poděbrad necelou hodinu cesty a právě na vás jezdíme moc rádi, protože živá hudba je přeci jenom v dnešní době už trošku něco unikátního. Oproti ty reprodukované je tady vždycky dobrá atmosféra, dobrá nálada, potkáme tady každý rok spoustu známých, který celý rok nevidíme, takže za nás vynikající, výborný. Tak samozřejmě ty jsi bezkonkurenční. Jak sem dlouho jezdíte na terasu na Bílý kámen? No, my jsme tady asi 5. sezónu. A jezdíte sem vlastně proč? No, kvůli tobě. Líbí se nám tady pan zpěvák, výborný, a jezdíme se, až se trochu pobavili a napili. A je to hezký prostředí, je to suprový. Nám se líbí, že to je zábava prostě, no. A muziku jakou máte rádi? To, co hraješ. Mně i dětem se to líbilo, viď? Jste tancovali. Tak my to máme jako výlet, my jedeme na motorkách z Brna, takže si uděláme výlet. Já úplně žasnu teda. Oni přijedou na motorkách za mnou, až z Brna, teda. Mně se to líbí. Máte ráda zkrátka zábavu? A živou. Ano, vypadá to nadějně. Chlapi, pojďte víc do boku. A teď to přijde. Pozor. Chlapi, podpořte ho pořádně, ale. Přátelé, pojďte zaplácáme, to stojí za to, pojďte. Pojďte potlež, pojďte zaplácejte pořádně. Jo. No my tady už jezdíme hodně let a minulý rok jsme taky spolu tancovali. Je to na playback nebo není? Já bych řekla, že ne. No, já si taky myslím, že ne. Tak máte pravdu, protože na playback to není. Zpíváme tady naživo. Myslím si, že tě to musí bavit, protože to je poznat, že to neděláš jenom tak, jakože z nějakých důvodů, ať už finančních nebo jiných, ale že prostě si to užíváš tady s těma lidma a oni to cítí a proto jsem na tebe jezdí pravidelně. Bez zeba. Nějaký prý vybereš, já si pustím dvaj z hlavy. Tak nebaví, hrajte ještě dál naposledy.
dobrý kontakt s lidma, prostě není to prostě uměle vykonstruovaný, že já si dělám svoje a víc mě nezajímá, je to prostě interaktivní, dokážeš ty lidi vtáhnout, získat, tak, aby si to užili oni i ty, tak to je moc hezký. Za tebou jezdíme, že tě máme rádi.